Priaznicov Warrior Family. Dneska sme na majstrovstve Slovenska v mŕtvom ťahu. Stretli sme tu top powerliftera Českej republiky, Jardo Zeleného. Tamto. Čau. Keď ti to nevadí, položím ti pár otázok. Uvidej. Kedy si začal s powerlifterom, ako powerlifting? Od koľkých rokov približne? Powerlifting dělám vlastne od roku 2012. Takže je to, dejme tomu, 6-7 let zhruba. A kedy si zistil, že máš takú tú najväčšiu silu, najväčší výkon, kedy ti to tak vstupalo? No, ešte som to nezistil, čekám, že to teprve přijde, takže asi tak. Že zatiaľ to stále ide hore, hej? Uvidíme. Doufám, že to tak bude ešte. Prajeme ti to. Ako vyzerajú tvoje tréningy, alebo ako často trénuješ tu týždňa? Trénuju väčšinou 3x týdne. Co se týče jakoby hlavní disciplín, jako je dřep, mrtvý tah, tak trénuji vlastně jednou za 14 dní, vždycky těžce, takže jakoby do maximálních vah. Ostatní jakoby doplňkový cviky až tak moc neřeším, jo, takže spíš podle pocitu. Zaměřuju se především vlastně na dřep a mrtvou, to je pro mě podstatné. Tlak jen tak? Tlak jen tak, já už mám teda i utrhlý prso, takže jakoby z mý pozice můžu říct, že více jak 200 na bench už prostě nikdy nedám. Jo, je tam jist nějaký strach ze zranění dalšího, takže tak. Když máš těsně před soutěžou, no. Kolko si asi tak dopraješ času na oddych? Máš takovou soutěž, na kterou se zamerat? Minimálně 10 dní na oddych, že opravdu nic nedělám. Ale lepší je to 14 dní, takže jakoby opravdu 14 dní se třeba jenom protahovat a prostě necvičit. Máš nějakých svojich zvedanců, kterých připravuješ momentálně na nějaké závody? To standardně připravuju Petra Petráše, to asi každý zná. A potom mám i nějaký kluky ještě, který připravuju taky na závody, ale není to, že by se tomu tak nějak extra věnovali, takže... Provažně mám taky mladý, jako Peťa. Tak, 35 let. Ty nejlepší rok. No, dneska v zásadě já připravuji jenom lidi, kteří mají peníze. Je to blbý, že to říkám, ale je to prostě tak, bez těch peněz se prostě člověk nepřipraví a musí prostě dodržovat všechno. Není to prostě jenom o nějakým jídelníčku v Ostravě, je to o komplexním přístupu k tomu člověku. Tím pádem jsem hned nahodil další otázku. Držíš nějakou formu alebo váhu, nějaký ten stravovací systém? Či prostě čo přijde to, do sebe hodíš? Moje váha je standardně od 100 do 130. Podle toho se odvíjí vlastně celkový výkon, takže jsem schopný vlastně dřepnout i 425 kg. Ale je to závislý na váze. Čiže bavíme se čisto o hravu. Horav. No, samozřejmě, když mám nižší váhu, to je zase tolik nedřepnu, to je jasný. No, tak velký rozdíl mezi tím měsí asi. Taký pocit, aspoň si to sledujem. 70 kg je taky rozdíl, ne? No, v svojom případě určitě. Ako dlouho bys se chcel ještě tomu věnovat? Zatím to zdravě služí. Myslíš? No. Neslouží. Ne? Tvářím se tak. Zakryješ to, hej. Ale mám to v srdci, takže pro lift žiju. Je to jediný, v čem jsem se našel. Kulturistika mě tak nějak neoslovila a našel jsem se v liftu, takže... A ty jsi začínal jako kulturista? Ne, ale baví mě celkově jakoby držet si postavu, nebýt prostě nějaký zprasený, prostě pošklivej, když to řeknu blbě, lifter. A mít jít trošku postavu, no, udělám. Takže se tím řídím a... No tak. Keď už sme tu v Litovskom hrádku, na majstrovstve Slovenska v Kraku a v ťahu, ako by si mohol hodnotiť z tvojho pohľadu túto súťaž organizačne a tak? Súťaž je dobrá, je tady všechno, co bylo potřeba, dostatek odkoučů. Jediný, co tak mě trošku potrápila činka, na to nejsem zvyklej, jsem zvyklej na originál Texas, takže tohle tam nebylo, no, ale dobrý. To sme radi. A ešte taká otázka, keďže budeme organizovať v budúcnosti nejaké semináre u nás, na východnom Slovensku, kebyže som ťa pozval, došiel by si? Když nedáš najísť, tak možná jo.
To určitě. A to dám ti hodně. Tak si dohodne. Kdyby si držal formu. Nevím, tak. Už vám asi také nenapadá už asi. Tak, kebyže ste mali nejaké otázky, kľudne napíšte dole pod komentár a ja to potom prepošlem Jardovi a snáď ešte nám odpovie na nejaké tie otázky. A že by si nebol ešte schodný za ten čas svoj, tak by som ti chcel omtať nejaké to triko naše. Keď už. Až. Že by sa stali. Paráda. Pořádne. Warrior family. Konečne pořádny triko. Veľkostne by ti to malo byť. Jo? Uvidíme. Ďakujem. Dobre. Tak snáď sa ešte niekde vidíme. A určite potom. Budu rád.